Tak se tedy podíváme na dětské stylové tenisky od značky Nike jménem Air Max Command Flex. Tak se tedy na ně pojďme podívat. Tak jak tady můžeme vidět, tak výrobce zde zvolil tento jedinečný stylový design v tomto bílém provedení s fialovými a černými doplňky, které si tedy i hned předvedeme a ukážeme. Nicméně boty jsou vyrobeny z materiálu textilu a syntetiky. Jak známe u Air Maxů, tak nesmí chybět vzduchová bublina, která se postará o snazší a pohodlnější chůzi a chrání tak vaše klouby. Co se týče prodyšnosti, tak opět nemusíme se u těchto botech bát. Zde na nártu a na bocích si můžeme všimnout této prodyšné síťoviny, která tedy skvělými proudí vzduch těmito otvory a nedochází tak v létě k žádnému pocení během užívání. Jinak tedy doplňky, opět i hned v tomto místě si všimneme tohoto stylového fialového loga Nike swoosh, které tedy lze vidět i na druhé části boty. Vypadá to opravdu velmi skvěle, opravdu stylové. Jak už jsme tedy viděli, zde na zadní části můžeme vidět tento velmi stylový a klasický nápis s logem Nike Air, který lze vidět i na svršku jazyka boty. No, nebudeme tedy video dále zdržovat a pojďme si tyto komandy více prohlédnout.